Tak od nás super výkon, myslím si, že jsme Zlín ničemu nepustili, krom těch dvou nájezdů, myslím, že neměli vůbec nic. My jsme si řekli, že dneska bychom chtěli bodovat, že ten poslední zápas Boleslavy se nám nevyvedl a jsme rádi, že jsme porazili Zlín, proti kterému se nám dlouhodobě nedaří. Tam byly samozřejmě momenty, jako například ten úplně závěrečný pokus vrány, který nedal. Tak škoda pro ně, mohl dát první gol v třineckém dresu, ale naštěstí se nic nestalo, pohlídali jsme si ten náskok a myslím, že jsme zasloužně vyhráli. Přesto Zlín se během té hry dostal párkrát do toho, že vám tam ujel? No, to se nám občas stává, protože my, když ty soupeře drtíme nebo máme velký tlak, tak kolikrát zapomeneme na ty zadní vrátka, naštěstí toho dneska Zlín nevyužil. Milane. Já to využiju, to je se škodný. Jak to bylo těžké, ty poslední minuty, kdy oni hráli přesilovku, ještě byli vlastně v šesti, že jo, bez golmana na to bránit. Tak bylo to těžké, měli jsme tam několik bloků, tak možná tak nevypadalo, ten zápas nastal hodně sil. Zlín je nepříjemný soupeř, hodně silový, takže tam bylo hodně osobních soubojů, hodně zblokovaných střel. A dneska jsme to vydrželi, tu výhru. No asi škoda, že jak jste měli tu 4-minutovou přesilovku, že jste nepustili z pásma, nedali gól, že jo, tam už to mohli. No jasně, tam kdyby jsme odskočili na dva góly, tak jsme mohli být klidnější, takhle se to furt tahalo a furt se musí být ostražití. Celkově asi v těch prvních dvou třetinách mělo být víc gólů, že jo? No jasně, jako doma, mohli jsme být klidnější, mohli jsme i trošku pošetřit síly, tak jsme vlastně museli o ten výsledek bojovat až do konce. Milan, minule před reprezentační přestávkou byl zase odišek, takže to nešlo. Jste o to přišel, že o tu repre, pozvánku, nešťastný střet, dneska byl všechno v pohodě, v klidu. Jo, super, tak ještě jsou dva zápasy, tak doufám, že se nic nestane, ale samozřejmě jsem za tu pozvánku rád. Mrzelo mě to, že jsem nejel minule, tak doufám, že si to vynahradím teďko. Navíc jsi byl chválený, že po té první akci, takže člověk to chce asi udržet tu. No jasně, ta první akce se mi povedla, ten mě vlastně veřejně pochválil, takže o to jsem měl větší radost a jsem se těšil na ten minulý turnaj, nevyšlo to, ale jsem rád, že jsem se s těma výkonama řekl o další pozvánku a že jsem ji vlastně dostal a poru na další akci.